Já tomu sám taky nemůžu uvěřit, Katko, ale já jsem prostě do vás blázen. Já bez vás nemůžu být. Teď bez mě nejste, pracujeme spolu 12 hodin denně. Vy mi nerozumíte, Katko, to mi nestačí. Já bez vás nemůžu žít. Vážně jste dneska nepil? Si ze mě děláte legraci. Ale nedělám. Promiňte, já mám jenom pocit, že toho je na vás v poslední době moc. Problémy ve firmě, s Marcelou se hádáte a jste z toho všeho zkrátka zmatený. Nejsem zmatený. To není možný. Promiňte, ale to nemůže být možný, abyste se do mě zamiloval. Proč? Řekněte mi jeden dobrý důvod, proč ne. Nejsem hezká. Už vůbec nekrásná, dokonce nejsem ani obyčejná. No to je právě to, vy nejste obyčejná. Rozumíte, vy jste uvnitř taková křehká, citlivá a silná, ale zároveň. A já, když jsem s váma, tak prostě cítím takovou dobrou energii. Ta vaše síla a laskavost. Vy jste pro mě anděl. To už trošku přeháníte. To trošku jo, ale... No tak řekněte sama, vy si myslíte, že vaše srdce, vaše inteligence, vaše osobnost, že si nezaslouží lásku? Ano, myslím, to nestačí. Vy si myslíte, že to mužům nestačí, tak to se pletete, Kateřino. Protože vy jste přitažlivá. Svojí vnitřní krásou. Nemusíte mě utěšovat. Vy normálně degradujete moje city, tak mi teda řekněte, co se to se mnou děje. Řekněte mi, proč jsem do vás blázen. Řekněte mi, proč, když jsem se dozvěděl o vás a o Mikin, tak jsem začal šílet žárlivostí. Proč? Dobře, tak dejme tomu, že ke mně něco cítíte, ale to nemůže být láska. K tomu nemáte jediný důvod. Mám. Katko, ale o tom nerad mluvím, ale já jsem měl spoustu ženských. Spoustu krásných ženských, ale k žádný jsem necítil to, co cítím k vám. Víte, vaše krása je vaší duši. Já vám za to vlastně děkuju, protože až teď vím, co je to ta skutečná láska. V té době jsem byl mimo, ale teď už to vím. Kačenko. Nechcete? Děje se něco? Já nechci, aby nás někdo viděl. Vy se za mě stydíte? Ne, to ne. Já se bojím, že nás z okna uvidí táta.